Čau lidi, já vás zdravím v novém roce 2020, abych pravdu řekl, tak se mi nechtělo ani natáčet, ale už jste si na to nějak zvykli. A co jsem se díval na nějaké mé sociální sítě, tak to všude zase narostlo, ač tam skoro nejsem a dávám jenom příspěvky a nemám čas se vám věnovat, tak i tak to jde nahoru, za což jsem samozřejmě rád a chtěl bych se vám omluvit. Mám plnou schránku, prostě Facebook, Instagram, YouTube, všude mám přes 100 a více nepřečtených zpráv. Pozitivní na tom je, že jako 90% těch zpráv jsou různé jako pozitivní věci, takže za to jsem hrozně moc vděčný. To si pamatujte, buďte vděční za cokoliv vlastně na našem světě, buďte vděční. To jenom tak jako motivačně do roku 2020. Taky se kolem mě odehrálo spoustu špatných věcí. Jedna z těch byla, že mi odešel můj kamarád freeskier Richie Jurečka, který měl nehodu a vlastně předával své zkušenosti dětem. Byl to neskutečný talent. A hodně mi pomáhal, motivoval mě. Takže o toto teď bude horší v novém roce. Si z toho vemte ponaučení a važte si všech vašich blízkých, všech chvil, protože nějaké dárky, peníze vám tyto chvíle rozhodně nenahradí. No a něco pozitivního. V novém roce bych měl podepsat další smlouvu na celý rok s firmou Nutrend, která mi pomáhá v různých projektech pro děti, aby sportovali, za což jim hrozně moc děkuju, takže se můžete těšit na nové videa a nějaké další věci. Samozřejmě mé značce This is Kurva Life se budu věnovat. Taky se omlouvám všem, kterým nestíhám odpovídat, co se týká snowboardových, parkourových hrad. Chcete vědět, jak se cvičí, jak se dělá spoustu věcí. Smířil jsem se tento rok, že nemám šanci zachránit planetu a věnovat se všem. Každopádně, kdo by mě chtěl potkat, tak doporučuji určitě www.zarubek.cz/campy. Tam se přihlášte na jakýkoliv kemp se mnou a já se vám tam budu věnovat a takhle je to nejlepší. Plus potom, když třeba budete chtít nějaké individuální lekce, tak se můžeme taky domluvit, takže zarubek.cz/campy. A jinak jsem za všechno vděčný, jsem rád, že jsem tady na tom světě, i když se o něj moc nestaráte. Tady vidím všude bordel zrovna z rachejtlí, takže jak už jsem říkal minulý rok, važte si sebe, své planety, to je to nejdůležitější, co potřebujete, plus rodiny a přátel. No, a aby jsme tu neznili, tak nový rok samozřejmě začínám prací a sportem. Takže já jdu makat. Zatím se mějte a děkuju za pozornost. Čauky mňauky.